zbytek naší sestavy, kterou tady máme. Moje dcera neurazí kdykoliv, kamkoliv a jakýkoliv. Už jsme v situaci, kdy Takový zuby v životě nemohou. důvěrné rozhovory, důležitá témata. Hodí se, jaká já to vysvětluje teda. Pepi, neříkej Boži, že točíš to, že ty seš nejkrásnější. Aby si byl nejkrásnější jenom ty. Kajo, zaregistroval jsi tu tvoji flešku tam, aby si viděl, že na zdraví.